Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Slime Ranchera. Ano, ocitáme se tady, ačkoliv jsem v předchozím díle skončil u nás na farmě. A to vám hnedka za chvilku vysvětlím. Každopádně, pokud jste neviděli předchozí díl, tak klikněte tady nahoře na obrazovce na odkaz a on vás provede vším, co se tam stalo a tak dále. Takže tak, no ale, pro ty z vás, kteří už pokračují, tady u nás mám takový zajímavý příběh. Já jsem tuhle tu epizodu už točil. Ano, už jsem ji měl skoro dotočenou. Stalo se tady spousta krásných věcí. A najednou všechno spadlo. Totálně všechno spadlo, všechen počítač prostě kleknul. A kdo pak to nestál na zásuvce? Pan Čuník. Ano, fascinovalo ho svítící tlačítko, které zmáčknul. A vypnul mi počítač, takže samozřejmě všechny záznamy ztraceny. To, co jsem tady nahrál, se samozřejmě uložilo, takže to nemůžu hrát znova. A je to... Ach jo. Ještě, že je tak roztomilej a nemůžu se na něj zlobit. Každopádně jsme prostě přišli o kousek progresu, ale já vám dneska místo toho nakonec ukážu, co jsme tady dělali, takže snad alespoň tohleto vám vynahradí ten pocit z toho, jako bychom to hráli. Bohužel se to prostě nedá vrátit. A jo, je to krásný. Dobře, každopádně, zjistili jsme to, respektive já jsem tady experimentoval s tím, jestli jdou tyhle ty fire slimeové množit, respektive skřížit s tímhle s tím derby slimem. Zjistil jsem, že v naší slimepedii se píše, že tenhle ten fire slime tak jí jenom popel, což je nový typ jídla, se kterým jsme se ještě nesetkali. A ten popel se získává z incinerátoru, tady, který prostě musíte tam něco spálit a ten popel mu potom dát. Což znamená, že ale bohužel, já jsem se potom snažil zjistit, jestli ten fire slime jde skřížit s tím derviš slimem pomocí derviš slimeovo plortu, což bohužel nejde, takže náš plán na to skřížit derviš slimy a fire slimy ztroskotal. Každopádně jsem si řekl, že derviš slimy zatím ještě budou pěstovat samostatně, protože když se tady kouknu ještě jednou do slimepedie, tak tady máme ještě jednoho slima, kterýho jsme nenašli. Takže s tím bychom to potom mohli skřížit a toho bychom mohli křížit a dávat jim prickleberry, takže by to bylo všechno super, prostě chápete. Zároveň potom jsme... Jo, tady ne, ale vedle, jak je tady, ano, tahle z toho území, tak jsme přišli na to, že ty sochy jsou tam tři. Respektive, když vám to ukážu, kde pak je nějaká socha. Tady ty sochy, tady není, ale tady je, ano, tady je. Respektive, tady je socha slima, kterýmu se musel dát plort toho kitkáče. Tenhle ten. Tak, a tyhle jsme tady nakonec našli tři. Z čehož, wow, pozor. Slyším tady něco zajímavého. Nebo to seš ty? OK, nevadí. Přičemž jedna z těch soch... Už, pojď sem. Tak, ono to tady zraňuje. To je takový hezký. Jedna z těch soch je právě tady nahoře. A díky tomu se nám odemkla ta fontána, co tam je. Já vám ji ukážu. Tak. Halo, tak. No tak, hop. Tak. Krásná nádhera. Tady. Tak. A tady nahoře, v těchto těch ruinách, je právě jedna tahle socha. Když jsme do všech těch soch dali ty plorty, tak se nám odemkla tahle fontána, ze které jsme vzali vodu a pomocí ní jsme zprovoznili tyhle rostliny, co tady byly. Zároveň tohle to nám odemklo, nebo respektive vyrostlo palmy, které nám umožňují lepší přístup sem nahoru, což je super. Dále potom, důležitá věc, tady jsme našli slima. Byl to Gordo slime, takový ten velký, a byl fialový, čili derviš slime. A tomu jsme potom nanosili v tom díle, co se nezachoval, ovoce. Tady vidíte, že ještě nějaký mám.
a nechali jsme ho puknout, což nám dalo klíč a nějaký bedny a tyhle ty dervy slimy, co mám teďko u sebe, což je super. Hele, poslejš, uklidni se, tak. A s tímhle tím klíčem jsme si odemkli a teďko, Maria, vybrat správný směr. Ještě kousek, tak. Už je zase plamené období. S tímhle s tím Gordo slimovým klíčem jsme si odemkli dveře, které byly tady. Takže jsme dostali přístup do další oblasti. Tak. Mimochodem ty hrušky jsme zjistili, že rostou tady, takže to je super. Máme přístup k hruškám a... Tak, tady byly ty dveře, které jsme si odemkli. Tak. A já vám ukážu, kam vedou. Tady si to projdeme. Tady nějaký nebezpečný území. Každopádně, tady je území, kde jsou další tyhle ty kytky. A jak asi chápete, tak další tyhle ty sošky. Tohle to jsou ty krystalový, slimové, takže tak. A... Jednoduše to tady budeme muset zase přinést a pak zase zakropit ty kytky, což nás asi čeká v tomhle tom dílu. Každopádně důležitý taky je, že potom tady se nám odemklo další území, respektive tohle z toho území jsme odemkli najednou těmahle dveřma. Tady vidíte, tohle jsou ty dveře, kterýma jsem před chvíličkou prošel. Tady se jde doprava, tak to je lepší, mnohem lepší. Tak a tady je zcela nové území, které jsme si odemkli. A vypadá to, že tohle území vede směrem, počkat moment. Ano, tady je další kytka, ano, jsou tu další kytky, takže máme co dělat. I když jsem tenhle ten díl už jako toho dělal dost, ale ne, že bych toho neudělal dost, pak jsem to musel všechno ztratit díky čuníkovi. Tak, každopádně tohle území vede sem. Tady a tady jsou další kytky, ano, to jste si asi správně všimli. A tady někde, když jsem potom šel, když jsme tohle z toho proskoumávali, tak tady mi crashla celá obrazovka, spadnul počítač. Takže tak, můžete si tady přečíst tenhle ten text. Tak, doufám, že jste to stihli. No a já se vydávám proskoumat nové území, zcela úplně nové území a tady to vypadá docela zajímavě. Wow, dobře, to je tady a potom bychom se mohli přesunout až někam sem. Tady by to bylo velice zajímavé. A docela se na to těším. Takže. Takže tak a doufám, že tady bude nějaký teleport. Bylo by to super. Respektive tady je teleport, ale já myslím ten teleport, co nás vezme domů a zpátky. To by bylo fajn. Tak, vrhneme se sem. Já vůbec netuším, kudy potom odejít, takže uvidíme. A tady to vypadá jako to, odkud jsem teďko přišel, takže jo, takže půjdem tudy. Tady to je samozřejmě ještě nezabydlený, protože nemáme tyhle ty kytky zalitý. Tady nám rostou tyhle ty hrušky, to je super. To se hodí a tady jsou dervy slimové, jasně, dobře. Fajn. Teoreticky, kdybych měl tady k dispozici nějaký ovoce, tak bych mohl tyhle ty nakrmit, ale teďko se mi nechce plejtovat ty prickle péry, protože ty já si schovávám domů. Ale, tady se dostáváme do asi zajímavější části. A to je tohle. Tak, wow. Dobře. Tady. Dobře. Jasně, takže my se musíme vydat jednou nebo druhou cestou. OK. Tak. Fajn. Můžete si to zase pozastavit a přečíst. A tady máme další ruiny. A tady teče. Ježišmarja, co to je? Láva nebo písek? Tekoucí písek? Šmarja, OK. Další. Tohle, slimeové tady. OK, asi radši půjdeme po mostě. Tak, další háčko, spousta textu tady. Fajn.
Wow. Tady je to docela zajímavé. Co pak je psáno tady? Achievement? Tak, a tohle se to vypadá, že je poslední zpráva od háčka, respektive vysvětluje tady, jak odešel, nebo kam šel za dobrodružstvím, což je fajn, pokud jste četli tyhle ty zprávy, tak znáte celý příběh, no ale... co je tohle? Okej, já vůbec netuším, co s tím máme dělat. Jsou nějaký speciální sloupy, tenhle ten je rozbitej. Co s tím? Můžeme to polejit vodou? Vypadá to, že můžeme, ale nic to nedělá. Okej, otázkou zůstává. Moment. Ježišmarja, hop. Ježišmarja. To bylo strašidelné trochu. Jestli se můžeme dostat tam nahoru, protože... Zkusit to můžu, ale je to takové dosti nebezpečné. Tak, hop. A ještě kousek nahoru. Maria, tak pojď. Hop. Ježišmarja, foj. Tak. A ještě si necháme dobít energii. A vyletět tamhle nahoru, ale to asi nepůjde, protože... Ztrácíme výšku, just nemáme problém. Okej, tohle se nepůjde. Jak se tam musel dostat tudy, pokud se nepletu? Co třeba tudy? Tak. No, ještě kousek, no, ne. Tak jo, padáme, just nemáme problém. Ztrácíme výšku. Dobře. Tady není nějak někudy, kudy se tam dostat? Vypadá to, že asi ne. Zajímavé místo tohleto. Co třeba tudy? Tady jsou slajmové. Wow, já vůbec nevím, co si o tomhle místě myslet. Možná, že tohle místo... Těžko říct, možná, že tohle místo se opraví, až my opravíme všechny ty kytky. Těžko říct, jenom mě to tak jako napadlo, ale kdo ví, jak to ve skutečnosti je. Já zkusím vylítnout ještě sem, dostat se tam trochu jiným způsobem, tak. To by to možná šlo se tam dostat, takže si necháme ještě dobít energii. Ježišmarja. Tak a... A dostat se sem, okej. Tak jo, jsme tady nahoře, výborně, nevím, jestli jsme se sem měli dostat, ale každopádně jsme tady. Hop. Tak, jsme nahoře. A... Wow. No, co teď? Co teď? Dobře, já jsem čekal něco, že tady jako... bude, nebo tak, ale... Pravdě tady nic není. Můžeme ještě vylézt sem. No, nepředpokládám, že by tady nahoře něco bylo. Nebo v dálce? Něco v dálce? Jenom nějaký útesy a rozhodně bych nechtěl spadnout do té vody, protože to bych přišel o všechny svoje předměty, ale... Zajímavé. Dobře, aspoň víme, jak to vypadá nahoře. No a... co tohle? Velice zajímavé. Dobře, vypravíme se zpátky a zkusíme postoupit trošku, tady ne, dobře. Počkat moment, co když? Moment. Co když to uděláme takto? Je to stejný? Všechno je stejný? Jenom tak pro jistotu. Jo, je to stejný. Dobře. Už jsem se bál, že by se to třeba změnilo. Ale okej, dobře. Tak jo, prozkoumali jsme si tyhle ty ruiny. To jsme tady, počkat, moment. Jo, to bude tohle. A tam dál už nic není. Okej, dobře.
Tak jo, projdeme tudy a... No a vrátíme se. To je škoda, já jsem čekal, že tu něco bude. Třeba tu něco bude, ale třeba jsme se k tomu ještě nedostali. Tady taky nic. OK. Tak a tady... Tady jsou slepice, zase nějaký ruiny tady. A... tady zase nic. Dobře, fajn, tak jo. Ještě to tu projdeme, prozkoumáme. Tady jsou ty mrkve, tuříny, nebo co to je, ty parsnipy prostě. Jasně, a tady... Ej, počkat moment. No to nám nepomůže, my potřebujeme ovoce. Takže tak. Hop. Tak. Jsme tady. Mohli bychom se zkusit, nebo pokusit zalít tyhle ty kytky. A nebo ty, co jsou předtím. To je možná bylo lepší. Tak, já to přelítnu tady. Ale trošku jsem doufal, že tady bude nějaký teleport. To bohužel není pravda. Takže vždycky, když tam budeme chtít jít, tak to bude takové zdlouhavé. Wow, ježišmarja. Neblázni. Tady rostou parsnipy, OK. Tohle je pořád ještě ten nový území, který jsme odemknuli. A... Jasně. Tady jsem už byl? Ty jsi se tu ztratil tak jako trošku. Kde to jsme? Já vlastně nevím, kde to jsme. Tady je poslední kytka. Ale... Počkat moment, a tady jsou další dveře? Aha. Teď by se nám hodil klíč, no. Dobře. Tak jo, No, fajn. Já předpokládám, že tohle ty dveře jsou... Tyhle ty dveře budou, jasně, ty budou tam, u té první fontány, kterou jsme kdy našli. Ale... Takže se jedná pouze o takovou zkratku. Ale stejně. Krabice, dobře. Slepice, krabice. Já už se zase ztrácím. Maria, takže my musíme sem projít těma dveřma, co jsme si odemkli předtím. Ježišmarja, tak na to, jak jsem byl produktivní v předchozím díle, tak dneska jsme toho moc nestihli, nebo respektive dneska tady není moc co objevovat. Wow. OK, to je špatný nápad, velice špatný nápad. Tady je kytka. A... Hop. A tady už to znám, jasně, tady jsou ty dveře. Jo, dobrý, už se chytám. Už se chytám. Nebo ne? Jo, chytám se, tady jsou ty dveře. Tak, tady musíme projít. A jsme zpátky na starém dobrém místě. Dobře. Teďko, já budu potřebovat vyhodit tohleto. Ačkoliv je to cena komodita, tak budu potřebovat 3 plorty tohodle a 3 ty derviš plorty. Což znamená, že já tohle tady budu muset ale vyhodit. Ne, já to udělám tak, že já si tady vezmu tyhle ty mozaik plorty a pak si sem zajdu zpátky pro ty... Maria, dobře, už letíme, dobře. Pak se sem zaletím zpátky pro ty derviš plorty. Tak, ale musím si nechat nabít. Takže tady je jeden, tady je druhý, tady je třetí, všechno máme krásně na dosah, na dohled. Takže to je fajn. Dostřelím tam, mám jich 5, potřebuju 3, takže to zkusíme. To se nepovedlo, dobře. Dobře, tak jo, jeden. Au. Druhej. A...
Ježiš Maria. Tady je třetí. Tak, paráda. A teď musíme najít tu fontánu, ale ještě ke všemu. Já vůbec neslyším, jak se dostat tam dolů, protože tam se sice dá spadnout, ale já nevím, jestli se potom dostanu zpátky nahoru. No, teoreticky by to nějak jít mělo. Tohle se tady vyhodím a ještě předtím, než tam spadnu, tak já si vezmu zpátky, nebo zajdu si zpátky sem. Ježišmarja, málo energie, dobře, stačilo to. Jsem se trošku bál. A nazbírám si tady 3 derviš plorty. Protože budu potřebovat, hej, zmrtvý tady. Dobře, derviš. Derviš plorty, prosím. Tady seš, derviš plorty, dobrý, super. Tak jo, počkej moment, já si tady vezmu hrušku. No a vypravíme se, tam dál. A zkusíme zavlažnit ty kytky. Takže, kudy se tam nejspíš jde? Vlastně netuším, my musíme totiž tamhle dolů, ale já netuším, jestli tam odsaď se dá vylézt. No, nejspíš by tam mělo jít. Takže jsme tady. Tamhle je treasure pot. Ale co je špatný je to, že jak se dostat nahoru? Tady je cestička. Dobře. To bych nenašel bez toho, abych tam spadnul. Dobře, fajn. Tak jo, čili. My si vezmeme vodu. Nechám si trošku doplnit energii. Tak. Vezmeme si vodu a letíme a běžíme. Tak. Tak běžíme. Pojď. Hop. A pojď. Běžíme. Máme na to jenom 30 vteřin. Tak. Běžíme. Hop. Skoč. Tak. A pětka. Tut. A ještě někde tady byla nějaká kytka. Byla, že jo? Tady byla kytka. Tady byla kytka. Je tu ještě nějaká kytka. Že by náhodou, tak ji můžu zavlažnit, ale jinak to tady je všechno asi už zavlažněný. Fajn. Takže tohle máme hotový. To je právě všechno asi. Dobře, tak paráda, váza se rozrostla. Super, tak jo. Wow. To vypadá dobře. Co tady? Tady to vypadá taky všechno krásně. Super. Dobře, takže tuhle oblast už máme hotovou. No a můžeme se pomalu vydat do té další. Máme sebou 3 derviš plorty, to by nám mělo stačit. Ježišmarja. Vyšel měsíc, aha, dobře. Tak a tady budeme muset najít další ty... sošky. Takže... Tady je jedna kytka. Ale sošku tady nevidím. Vím, že tam byla ta jedna. Tohle to není soška, do který bychom měli něco dávat. Ale. Tady jsme se ještě nebyli podívat, tady by mohla být soška. Ale není, dobře. Tak jo. Zkusíme jít sem. Dobře, tady je to nebezpečné. Tak. Tudy. Jo, to jsme tady. Nebo... Aspoň, jo, takže jsme tady, to je jasný, ale kde je to tady? Tady je další kytka. A kde je vůbec ta fontána? Už jsme se tady. Já se tady vůbec nechytám. Tady jsou dveře. Dveře. Tady je kytka. Ježišmarja. Fuj. Tady je kytka, takže to musí být někde poblíž. Ale kde?
Třeba tady. OK, tady taky ne. Šmaria. Tak tohle je hodně zapeklitý. Fajn, pojďme sem, tady dole to očividně není. A co tady? Tady dole taky ne. No tak to teda netuším, kde to je. Moment, tady dole nic, tady jsme šli, to už víme. Takže musíme jít sem a sem. Už to to bylo. Hele. Tak a máš to. To je snajprovací move. Tak, co tady? Tady. Tady je další kytka, ano. Super. Ale... Kde jsou ty sošky? Já tady žádný nevidím. A tohle se nám brání v průchodu. Jo. Dobře. Takže tudy. A takhle sem. Předpokládám. Takže by tady byly ty sošky. Tady je další kytka. Já vím, že tady je jedna ta soška. Ale kde jsou ty další, to fakt netuším. Takže, tak. OK. Přijde mi docela zvláštní, že bychom to tahali až tak daleko, tu vodu. Protože já vůbec netuším, kde je ta fontána, ale... Někde být musí. Tady určitě ty sošky nejsou. Nebo myslím si to. Co tady? Tady teče písek, nebo láva, nebo co to je. Co tady? Tady je taková pěkná chodbička, ale to je asi všechno. Co? Treasure pot? No, to jsme si nepomohli. A to není on. Co je tohle? Jasně, dobře. Tady je nějaký tunel, ve kterém jsem ještě nebyl. A ten vede sem. OK. Červený slepice. No, já vůbec netuším, kde jsou, kde by mohly být ty sošky. Protože tady nejsou. Tady taky nejsou. A pak, když budou tři, jako byly předtím, tak... No. No, to fakt netuším. OK. Co třeba tady? Ne? Fakt ne? Jaj, tak já to zkusím najít a hned jsem tady zpátky. A, dobře. Počkat, moment. Co ty seš? Jo, ty seš Quantum Slime, dobrý. Po dlouhý době jsem konečně něco našel. Respektive je to tady nahoře. A, je to ta fontána, dobře. Jeden ze tří zase. OK, dobře. Ale kde jsou ty sošky? To fakt neruším pořád. Tady jsme byli se podívat. Já jsem to fakt hledal všude možně, ale netuším. Jeden ze tří vládne všem, jeden jim všem káže. Tamhle je jeden, Ale počkat, jak to tam mám dostat? Ne, dobře, to bylo málo. A pojď sem, nejest to. To je moje. Dobře. Ještě kousek, malý kousíček. Fajn, hop. No dobře. Ach jo. Tak pojď, hop. Tak.
A pokud se nepletu, tak tam je i treasure pot, ne? Ale teď to tam takhle střelíme. Dobře, 2 ze 3. A musíme najít ještě jeden. Což naprosto netuším, kde bude. Jo, je tam treasure pot. OK, super. A... fajn. A co je tohle? A další Gordo. Výborně, výborně. Ale tenhle ten Gordo, ten jí ty... ty parsnipy, pokud se nepletu. Kde je ta další soška? Pohled z hůry by nám mohl napovědět, ale pořád nic nevidím. Co třeba tady? Nebo někde jinde? Proč je to schovaný až takhle nahoře? To je hrozný. Tohle bude bolet, tohle bude... A pozor! Něco tam je. Něco tady je, ale... je to jenom tenhle ten... jasně. Fajn, takže... no, takže netuším. Okej. Okay. Fajn, já jsem tady za chvilku. A tamhle je. Ježíš Maria, to trvalo déle, než jsem si přál. Tak. Máme to hotový? Super, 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 super. Dobře, takže... nejenom, že můžeme... tady, ale můžeme rovnou i zalejvat tyhle ty kytky a mohlo by to být fajn. Takže si nabereme vodu a zalejeme tuhle kytku. Tak. Já netuším popravdě, kde jsou ty ostatní, takže tohle to bude chtít trošku více promyslet. 14 vteřin, tady by mohla být ještě jedna, ano, je tady. A pokud se nepletu, tak tam byla ještě jedna. Ale to už opravdu nevím, kde byla. Dobře, každopádně. Každopádně tak, máme to, máme to. A, tady to bylo. Dobře, dobře, tohle, to bychom stihli. Jo, dobře, hop. Tak. Zaběhneme si tam ještě pro tu vodu. A ta třetí kytka je přímo tady, což by neměl být problém. Podívejte na to. Krása, nádhera. Wow, to je super. Tak a hop. Po těch palmách se cestuje docela dobře. To docela ulehčujou. Tak, co pak tu máme tady? Nějaký nový slimy? Asi ne. Dobře. Každopádně a tudy. Ano. Tudu, tak. A tady. Jasně, dobře. A teď už jenom přeletět tam. Fajn. Fajn, velice dobře. Tak pojď. Ještě. Tak, dobrý. A hop. Tak a tamhle nahoře nám spí ten Gordo, který by nám teoreticky měl dát klíč. A navíc on spí ve dveřích. Respektive, že tam je narvaný, takže tam my nemůžeme projít, ale budeme si pamatovat, že pro tohohle Gorda máme sehnat nějaký ty parsnipy, potažmo zeleninu, a že mu je můžeme dát a tím se ho zbavit, no dobře, to je špatně řečeno, tím prostě z něj získat ty věci. Takže to nás čeká asi až v příštím díle a pro dnešek už to bude bohužel všechno, já se... omlouvám za to, co se mi stalo, i když za to já nemůžu, může za to čounik. Že mi vypnul počítač, doufám, že tohle to nebude zneužívat. Třeba se teďko naučí vypínat zásuvky a vždycky, když budu něco točit, tak hele, pojď ty jeden a cvak a je to. Což by nebylo dobrý samozřejmě. Každopádně no. Aspoň jsme se posunuli trošku dál tady v téhle hře a víme, co nás čeká do budoucna. Takže se na to těším a doufám, že vy taky. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Co víc k tomu říct? Čau, čau.